Takže vítám vás u dnešního videa. Konečně, jak mi někdo říkal, z Minecraftu. Dneska tady jsem na Wasabi Craftu. Tak to tu tady vypadá, jsem tady ještě s jedním mým kámošem, ale ten bohužel teď není na serveru. Asi byste to tady chtěli ukázat, já vás tady provedu. Takže toto je sklad. Tady máme, skladujeme všechno, hlínu, brnění, meče a tedy, jídlo a tak dále. Tady je bordel česta a tady je crafting. Potom tohle, Jony se jmenuje ten kámoš. A on má všude tady bordel. Tady si vystavujeme hlavy. Tady takhle, tuhle a tuhle. Tady si dal nějaký obraz. Tady to je můj pokoj. Já se skládám většinou, já se starám většinou o sklad, takže nic nemám ve svém pokoji. A tady to máme naše dračí vejce posvátné. Určitě mi teďka nadáváte, ale teď tam jsou schody. Tak je, že já tam jdu. Tak nahoře není zatím nic. Mohli bychom to vysklít. Tak jdeme vysklít. Jako nemyslím, jako, že to tam rozbijem celý, ale jako, že tam dáme sklo, chápete mě, ne? Vidíte, kolik toho tady máme? Na spawnu je toho totiž nekonečno. Tak. Podle mě to tady, víš tak, celý to tady stavěl ten můj kámoš, takže já jsem stál tak jako v pozadí a vydělával jsem si. Tady jsem chtěl udělat arénu, možná to jde, já nevím. Ale až bude hrát příště, tohle tady taky postavil on, až budeme hrát příště, tak třeba už to bude i s mým kámošem. Takže jdeme to vyskákat. Tak. Stačí jednou spadnout a já už nehraju. Ne, to nebudu hrát. Je to blbý. Jdeme na spawn. Jo, to je vlastně tady. Ahoj. Co je tady všechno za blbce? Jaký Harry Hunter. To berem dom. Vzal jsem to. Dal. Když tak, jestli se mě ptáte, proč to mám toto. Proč to mám slovenský, tak to je jenom tak. Mě to baví mít ve slovenštině. Tohle jsou nějaké drogy. Takže co je tohle? OMG! Co to je? To jsou fakt drogy! Tohle bude asi konec dnešního videa, protože jsem se zdrogoval. Tak ahoj.